Demonstrace. Proč nefungují demonstrace? V Praze na Václaváku 10 000 lidí, desítky tisíc lidí, 50 000 lidí, 100 000 lidí. I kdyby tam bylo 300 000 lidí, tak je nikdo neslyší, tak je nikdo neposlouchá. A proč? Protože jsme odevzdali ve volbách svoji moc, svůj hlas. Je to symbolicky. Je to tak, že ty jdeš volit, jdeš k volbám a odevzdáš svůj hlas do urny. Ty pohřbíš svůj hlas v urně a odevzdáš ho politikovi. A on řekne, tak a teď mlčte, já mám váš hlas. A ty můžeš křičet, jak chceš, ale on tě neslyší. Je to magická formule, která funguje i na ty, kteří jí nevěří. Funguje to. Podívejte se na Prahu, kolik tam lidí demonstruje a nic. Mimochodem se tím zabýváte, přitom to je úplně jedno, jestli je to levice nebo pravice, nebo hnutí nebo něco. Pořád to jsou jedni a ti samí lidé. Pořád to je levé a pravé křídlo orla. Pořád to je ten samý orel. Přestaňte odevzdávat svoji moc vládě. Vy víte, co máte dělat. Nepotřebujete zákony, nepotřebujete vládu. Vy to sami víte, co máte dělat. Přece mi nemusí říkat zákon, abych nekradl nebo nezabíjel. A když, tak stejně mě ten zákon, ten papír, mě stejně nezastaví. Když budu chtít krást, tak stejně budu krást. Zákon, nezákon. Když budu chtít stavět na černo dům někde, tak stejně mi ten zákon nezastaví. Když budu chtít podvádět, tak stejně nás ten zákon nezastaví. Vy víte, že se nemá krást, podvádět. Hloupí. Nehledě na to se podívejme, koho to volíme. To nejsou nějací svatí muži nebo něco. Jsou to jedni a ti samí lidé. Je úplně jedno, jak se jmenují. Je úplně jedno, za kterou stranu tam jsou. Přestaňte chodit k volbám. Přestaňte sledovat to divadlo. Musíte se dívat za to divadlo. Přestaňte chodit k volbám. Přestaňte odevzdávat svoji moc, svoje hlasy a oni vás uslyší.